Vaše práce byla dokončena. Vy si ze mě děláte srandu. Bohužel, strašná doba. Jeho pád na dno je nevyhnutelný. Tati, postavíme si doma taky bazén. A nezastaví ho ani lež. Ty si žádnou práci nesehnal. Máme vůbec žádný peníze, chápeš to? Žádný. Nemáme z čorpat ty složenky, nemáme za to koupit jídlo, vzpamatuj se. Jiří Langmajer musí všechno ztratit, aby našel sám sebe. Druhý dech. Nevinné lži. V neděli ve 20 hodin na jedničce.